Paní Ivana Dlouhá je majitelka společnosti Anavia. Dobrý den. Dobrý den. Paní Ivano, vaše křeslo nabízí úplně novou dimenzi odpočinku a relaxace. Co to v praxi znamená pro toho, kdo do něj usedne? Pro něj to je nezapomenutelný zážitek, protože v prvním pohledu vidíte relaxační křeslo, ale není to obyčejné masážní křeslo, které vidíte, ale je to úplně něco jiného, protože vy dostáváte nejenom možnost si sednout do křesla, které se přizpůsobí přesně vašim rozměrům, ale dostáváte i brýle a v těch brýlích problikávají diody, které běhají vlastně jako když projíždíte zapadajícím sluníčkem a stromy vám ho vlastně kouskují a dochází k tomu, jako kdybyste, další pohled je třeba, že koukáte na hladinu třpitícího se moře, tak něco takového tam zažíváte a je to proto, aby došlo k tomu, že oči sledují podvědomě, i když jsou zavřené oční víčka, tak dochází k tomu, že oční bulvy běhají přesně za tím světlem, které vidí. To je proto, že lidi často u počítačů sedí a koukají rovně, málo mrkají vlastně a dochází k vysušování očí, to znamená k pálení, řezání a až zakrvavení. Takže tam dochází potom k tomu, že ty svaly se takhle krásně procvičí a tím pádem je i oční vady možnost eliminovat. Ono to vlastně zpracovává naše fyzické tělo a začíná to tím, že nás to zváží. Co se děje potom? No, potom se přizpůsobí masážní válečky v tom křesle a začíná vlastně příjemná masáž. A to tak, že okolo vás se nafoukne velký kožený polštář, který tady vidíme, a začne se prohřívat. On si vás připraví proto, aby nebyla nějaká nepříjemnost, to znamená, aby nedošlo k poškození vašich svalů. Mezi vlastně svalíky, mezi obratlové, které drží pohromadě páteř, jsou krásné. Prohřáte a pak teprve začíná ta silnější masáž, která je velice příjemná. Jak dlouho trvá celý ten masážní cyklus? Tam je to různé. Tam je 10-minutové cykly, 20-minutové, 30-minutové, ale pak je možné dokoupit další programy, těch je další 49 a ty jsou až do hodiny. Tam je to různé. Od jakých potíží nám to pomůže a co všechno se s tím vlastně dá i léčit? No, tam je zajímavé to, že vy nemáte jen brýle a nesledujete jen to problikávání, ale dostáváte i sluchátka. V těch sluchátkách slyšíte mluvené slovo anebo hranou relaxační hudbu, ale pod tím vším vám ještě běží takový šedý podtón a ten šedý podtón je vlastně frekvenční vlnění, které vám vydává i zemské jádro. My vám ho přivášíme blíž k uším, vy ho neslyšíte v těch sluchátkách, ale tohleto vlastně vlnění je věc, na kterou vy se napojujete doma, když si lehnete do postele a usínáte spánkem, kdy se vám nic nezdá a nevnímáte své okolí. V ten okamžik dochází k uvolňování, k vyměšování žláz vnitřní sekrecí a dochází k sebeuzdravování a hojení našeho vnitřního já. To znamená, že my vám ho přinášíme do sluchátek a vy máte možnost se tady dostávat do hladiny alfa, ale i do těch hladin dalších, kdy můžete usínat tvrdým spánkem. Po 20 minutách tady relaxace u nás jste, jak kdybyste 2 hodiny spal. To znamená, dochází k vyrovnání napětí mezi hemisférami mozkovými a není to jenom na relaxaci, tenhle ten systém zaměřený je i na aktivizaci těla, to znamená nabití energie, ale můžeme s ním taky učit podvědomě, aniž byste cokoliv četl, jazyky, protože se vám pouští cizí jazyk, který vy si přejete a můžete si to i dokonce sám namluvit, co potřebujete se učit, takže dochází k učení cizích jazyků, ale máme programy i sportovní, hubnoucí a tak podobně. Takže třeba i stresy a nespavost a podobné nešvary civilizační to vyléčí. Přesně na toto je zaměřené a je to zaměřené i pro zaměstnance, to znamená pro firmy, které využívají křivky, kdy klesá výkonnost po obědě, takže využívají to k tomu, aby se lidé zrelaxovali a ta výkonnost potom je mnohem rychlejší a vrací se zpátky do optimálních vlastně výkonů. No, kde vlastně všude je uplatnění tohoto křesla? No, to je různé, protože ať si vezmete, naše civilizační choroby nám nedávají vlastně odpočinout téměř nikdy, takže téměř všude. Ať jsou to wellness centra, lázeňská zařízení, zdravotní zařízení, před výkonem, po výkonu zdravotním, ale ať jsou to taky pedagogicko-psychologické poradny, můžeme říct teda i různé firmy, počítačové firmy zejména a tak podobně. Ale máme využití, protože pracujeme nejenom na systémech pro dospělé, máme využití i pro děti, kde odstraňujeme hyperaktivitu dětí, pomáháme sklidnění dětí, to znamená lepšímu učení a dochází vlastně i k celkovému sklidnění a celkovému učení lepšímu. Takové křeslo je určitě potřeba si vyzkoušet.
No, to je přesně to, vy jste mi krásně nahrál a děkuji. Zážitek já vám nemůžu popsat, ten si musíte opravdu zažít. Kde si to vaše křeslo můžeme vyzkoušet? Máme několik Anavia Lounge po republice, takže je to možné v Olomouci, v Ostravě, v Praze, ve Varech. Stačí zavolat. Stačí se odkázat na naše stránky www.anavia.cz a tam najdete všechny naše pobočky. Tam najdeme všechny vaše pobočky a také kvalitní relaxaci. Určitě, budeme rádi, když se k nám přijdete podívat.